všichni tady Rozali, vítejte u dalšího videa ze hry Brawl Stars. Hodně jste si o toto video psali, chtěli jste, abych si vyzkoušela bula, tak já vám toto přání dneska splním, pořádně ho testu v showdownech a jdeme rovnou do hry. Bula už tady mám nachystanýho, mám ho na ranku 10, power 4. A mám tady dneska na výběr dva showdowny, Thousand Lakes a Stormy Plains, takže v dnešním videu si oba dva tady typy vyzkoušíme. Prvně dám tady ten Thousand Lakes solo a první hra. Tak já si jdu úplně tady dozadu pro ty bedny, tady bude nejdřív ten jed, ten zelený. Pozor, ten je na dálku. Tím se musím vyhýbat, těm dálkovým. Ono je výhoda, že tady ty, co mají low range. Pať. Já si to beru, díky. Tak jo, sebrala jsem mu, tady do prostřed si nejde nikdo. Tady je další bůl. Sebrala jsem jim to, sebrala a on tam hodil ultinu. Pojď sem, umři. Dobrá, málem jsem ho zabila, měl totiž jeden ten power. A já těch powerů mám víc, chtět se to trošku se je nechat pozabíjet, já se tady schovám a na někoho tady vylítnu. Tak jo, trošku se poschováváme, jo, co je tady to, tady je tady tento, to má nějaký nový skin, tady ten skin jsem ještě neviděla, tak já se schovám tady třeba. Ten kolťák je nebezpečný. Jsem blze, divím se, že jsem to přežila. Já se schovám za kaktus. A ne, mlha. Utíkám, ne. Ale tak dobrý. Na zahřívací kolo dobrý, jsem třetí, přípočet trofy, takže v pohodě. Já jsem totiž teďka, mohla bych tou ultinou, aspoň tou ultinou bych mohla mířit, že? Přiznám se, že jsem nemířila, dávám další hru. Tak, jdu si zase tady pro ty krajní bedny, tady jde Shelly, pozor, Shelly. Shelly jde pryč, Shelly jde ode mě, nechává mě, to je dobře, jde si tam pro jednu bednu, tak dvě bedny jsou moje, díky Shelly. Díky. Tak, bedny jsou mrtví, pávry jsou moje, takže mám dva. Mohla bych se jít podívat nahoru, budu se držet takhle zatím trošku bokem. Tady je tady ta, oba dva sejmeme, oba dva, umři, jo, mrtvý, tak to bylo dva jednou ranou pomalu, to bylo pěkný, už jich mám pět, to vypadá docela nadějně tady to, má 4 pavry ten kolťák a on se tam točí, tak jestli chce s někým dělat tým, tady toto fakt nechápu, proč se chcou týmovat ti hráči. Pojď sem, já na tebe naběhnu. A můj power, smůla, netrefil, netrefil, jsi daleko, Každopádně zbývají už jenom 3 broleři a já jich mám 7, mám 7 powerů, takže to je hodně dobrý, už se musím objevit. Mula, netrefil. Pojď sem. Půjdu tak dozadu a pak tam hodím ultinu. Ultina, jo, to byla dobrá ultina. Jo, on umřel, neměl kam uhnout, takže první místo. První místo, dobře já, takže jo, bůl je super. Když mám srovnat Bula s El Primem, tak Bul je lepší v těch obyčejných střelách, že má trošku ten rozptyl a přijde mi, že má větší range. Ale u toho El Prima mě vyhovuje zase víc ta ultina, že prostě někam skočí a tam dělá prostě damage a tady ten prostě má takovou tu dlouhou, jakože běží tu ultinu. Ideálně bych tady ty dva brawlery nakombinovala, aby vznikl nějaký El Bull a bylo by to úplně ideální, takže dávám další hru. Tak, jak si pozbírám tady ty bedny, tam dole jsem někoho viděla, takže tady je jedna, tam je dole druhá. Tak jedna bednička moje, druhá bednička, jo, tady je ten žlutý. Utíkám, dram. Dobrý, já se tady schovám, budu nenápadná. Mrtvej, díky. A já zrhám před tím Frankem. Jo, já se tady schovám. Budu se tady čekat, schovám se. Umři. Už jich mám 6 a zbývá 5 brawlerů. Wow, umřel. Tak jo, tak pojďte, já jsem tady schovaná, jsem nenápadná, kdo je tady, kde? Tady jde ta Shelly, bacha. Shelly se tam šla schovat. Shelly. Jak to, že mě takhle zabila? Ona použila ultinu! Ultinu na mě určitě použila. Taková rána zákeřná, tyjo. Takže jsem 4. plus 3, škoda. Měla jsem zůstat díl schovaná. Ale neměla jsem ani jednou odpočet, takže to je fajn. To je dobrý. Zkusím si rovnou další ten showdown, ať nehrajeme pořád ten stejný. Takže Stormy Plains, solo, dávám play. Tady dvě bedny, ty jsou moje bedny. Pojď sem. Ty party. Ty skrčku, ne, on mě sebral oba! Znovu. Já se tady začnu rozčilovat za chvilku. Ne, tam ta mapa předtím mě šla teda daleko líp. Tady mě to moc nejde. Tak, bude tady na mě někdo utočit? Moje, jak mě to sebral tam, ten byl pěkně drzej. Tady je další bedna, moje zase. Tak, fajn, tady je další, jestli někdo není v tom rošku. Moje. Dobrý, on tam byl jenom schovaný, čekal, až si určitě vybiju zbraň. A chtěl na mě zaútočit, 100% jo, a už jich mám 5. A chtělo by se to tady schovat a na někoho zaútočit. Jo, je tady. On je AFK. Super, AFK asi, vypadl se na to, zdal to. Tam je vylepšený Frank, dívejte. Vylepšený Frank, tak já zůstanu hezky schovaná. Ne, to byl Bull, vypadal jak Frank. Tak ho pronásleduje. Hezky se zabijte mezi sebou. To jako je dobrý plán, zůstat schovaná a počkat, až se zabijou. Má 4. A ne, on mě zabil, ne, škoda. Zase jsem nic nezískala, tak jako ta předchozí mapa mě fakt šla líp. Bylo to lepší, znovu. Tady jsou dvě, ty jsou moje, tady je Colt. Pojď sem. Tak, aspoň jednu ukořistím. No, tady jsou dvě bedny, tam je určitě ten kolťák, nejde tam, jo. Tak já si jdu po dvě bedny. Netrefil, smůla, Umři. Shelly. Healnu. Pojď sem, ty jsi šťastný, pojď sem. Počkám si, až se tady takhle, pojď sem. Shelly, ulti na Shelly. Tady je boost, ten je můj. A teďka jdu na všechny, kde jste, kdo? Shelly, ahoj. Pojď sem, kočka. Ona mi dala ultinu. Tyjo, já jsem měla boost, ona měla nachystanou ultinu, škoda. Tak jo, mám 4. Kde je kdo? Zbývají tři, mezi nimi je ta Shelly. A jeden. Já jsem vyhrála, oni se zabili navzájem. To je dobrý vítězství bez práce. Vítězství bez práce. Tak jo, pro dnešek si myslím, že to stačí, Bula jsem si dostatečně vyzkoušela, bavila jsem se, je stejně zábavný jak El Primo, takže určitě pokud nevíte co hrát, tak Bula doporučuju, je to super brawler a mám tady na otevření jeden epický box a 5 těch normální, tak já si je otevřu a doufám, že budu mít konečně nějaký štěstí a padne mi tam něco zajímavého, takže začnu těma obyčejnýma. Coiny, Broka moc nehraju, Barleyho hraju, to je fajn. Zase coiny, Barley, toho Barleyho bychom si mohli vyzkoušet v příštím díle, Barleyho mám ráda a ještě jsem za něho nehrála, takže v příštím videu můžete počítat s Barleym. Jessie, Pem a můžu si Pem vylepšit, wow, takže super, já myslím, že u Pem už budu mít docela velký level, kolik mám teďka, mám ju na power 5, takže si ju dám na power 6, super, Pem se hodí, akorát teďka myslím, že zrovna nemám coiny na vylepšení, takže musím pozbírat coiny, schválně mi do komentářů napište další Pem, protože vlastně ten obchod, co tam každý den se obnovuje, tak tam můžu utrácet coiny za ty powerpointy. A jestli se teda vyplácí utrácet ty coiny, že si tady doplňuju ty powerpointy nebo ne, protože já jsem si je vlastně tady doteďka kupovala a zjistila jsem, že už mám dneska jenom 126 coinů a nemůžu si některé brawlery vylepšovat. Takže vlastně nevím, jestli se to vyplatí tady kupovat nebo ne, jestli si to spíš nemám šetřit na to vylepšení, dejte mi vědět do komentářů. Ještě tady mám tu jednu bednu, tak já si ji otevřu, zase coiny Pem, to je super, že mě padá kolt, za tu Pem hraju ráda. A teďka tady mám teda ten epický, já tomu říkám epický, ale on to epický asi box není, to je jenom nějaký ten giant box nebo něco takového, ale prostě jsem zvyklá, že fialová barva je epická, takže já tomu tak prostě říkám, tak já si ho jdu otevřít. Ať mi tam něco padne, prosím, takže padla mi Shelly, tu už jsem dlouho nehrála, s tou bych si mohla zahrát. Poko, ten je taky fajn, taky ho můžu vylepšit. Barley, jo. Ne, gemy a nic, takže žádný nový brawler, nic jsem si neodemkla, škoda. Dnešní video tady dneska už ukončím, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, budu ráda, když mě budete sdílet mezi své kamarády, mějte se krásně, hrajte Brawl Stars a já se budu těšit příště, ahoj!